No. No, přijde to nešlo. Ne, no, samozřejmě, že jakože neexistuje, že nešlo. Dělej abstinenční příznak. No, mě se nic skoro vidět. No? Dělej abstinenční příznak. Já nebudu drogy, já mám abstinent. Ne, vůbec. Dělej, Miloši. Ne, Miloši, já nemám abstinent, já nebudu drogy. To musí vydat na Facebook, tady to video. Ty prostě abstinenční příznak, rozumíš? Aha. Já jenom kouřím vodní dýmky. Hele, vodní dýmku natočíme, tak kuř. Kuř. Ne, to netahám. Dělej, Miloši. Šup. Mi úplně protrhlo plíce, ty vole. Dělej, natáhni. Takovej dým, ty vole. No, už končí video. Jo?